Vítejte. Je 11. března 2025 a dnes bych vám chtěl ukázat, co mám ve své pěstírně. Pěstírna je vytvořená z jednoho pokoje v domě. Je to taková malá pěstírnička, kde si pěstují rostlinky. Je zde teplo, jižní okno, takže ideální prostředí pro předpěstování rostlin. Tady v té spodní polici tady mám petunie, které mám z řízků. Ty mi zde přezimovaly a z nich odebírám potom další řízky, abych v létě měl minimálně 150 rostlin a mohl je dát zase kolem bazénu. Tyhle petunie nejsou ze semen, jsou to vegetativní petunie, supertunie, které se množí pouze řízky, nikoli semeny, a proto je nutné si na podzim vzít řízky a přezimovat si je takto. To rozmnožování pomocí řízku je velmi jednoduché a v některém dalším videu vám určitě ukážu, jak se to dělá, abyste ze sazeniček, které si koupíte někde, mohli namnožit další rostliny. Takže to je spodní police, tady mám supertunie Vista, růžové, červené, a když půjdeme dál, tak je tady stříbrný vodopád. Ten je taktéž přezimovaný z loňska. A zase další supertunie v jiných barvách potom. Půjdeme o polici výš. A tady už můžete vidět v džifech namnožené supertunie. V každé té krabičce je 20 nových rostlin. A ukážu vám, jak zhruba po 14 dnech je to pěkně prokořeněné. Půjdeme zase ještě o poličku výš. A tady už mám rajčátka a papričky. Tady vpředu už mi lezou rajčata pro roubování. Vzadu mám potom papriky pro roubování. Některé papriky už mám naroubované, tyhle na to teprve čekají. Tady mám potom misky, ve kterých jsou džify a budou v nich rajčátka, ta ještě nevylezla. Na horní polici potom mám zase supertunie. Je to z řízku, za tu zimu jsem je musel mnohokrát ostříhat, protože to bylo přerostlé. Ale jdou velmi pěkně. Teď nedávno jsem je stříhal, proto tady máme takové ty zažloutlé vnitřky těch tunií, ale to zase celé obroste během 14 dnů a budou krásné. Podíváme se na další regálek. Tady už mám naroubované papriky. Je jich tady asi 20. Z toho jsem se díval dnes, že asi 3 se nechytly. Loni se mi jich nechytlo podstatně méně. Mám asi letos nešikovnější ruce. A když papričku naroubujete a odříznete, se podíváme, ty mám tady, ona znova obrazí a můžete klidně ji použít znovu. Tady ti malí prcci, to jsou petunie ze semínek. A tohle množství ze semínek pro letošek mi bude určitě stačit. Budu chtít většinou petunie, které jsou vegetativně množené, které jsou mnohem odolnější k počasí, samočistící. Tady jsem si vybral jenom pár odrůd semenných petunií, které se mi loni osvědčily. Tady vedle zase namnožené řízky petunií, tentokrát ne v džifech, ale ve směsi rašeliny a písku. V každém tom květináčku je 5-6 kousků, pěkně to v tom zakořeňuje. A když se podíváme na horní poličku, tak tady mám okurky a melouny. Okurky už mi lezou, melouny už také zvedají perlit. Mám je všechny vyseté v perlitu. A budu je zase všechny roubovat. Letos bych chtěl zkusit právě i několik odrůd melounů naroubovat. A uvidíme, jak v té nadmořské výšce skoro 500 metrů nad mořem
kterou mám na zahradě na chatě, jak mi to tam půjde. Těším se na to. Tady u okna je to jižní okno, kde jsem hodně sluníčka a zase můžete vidět v džifech namnožené supertuny. Supertuňáčci, tady v kelímcích namnožené. A máme tady namnožené i v sadbovačích. Už tvoří takovou pěknou masu. Prvně půjdou do skleníku a potom v květnu do květináčů a ven. Tady pod policií je takový zastíněný prostor a tady si přezimují begonie. Celou zimu to takhle krásně kvete. Z nich zase jsem si už odebral řízky. Jsou to begonie, které netvoří hlízy. Dobře se množí řízky, takže jsem si odebral řízky a budu pěstovat další zase na oknech. No a tady vám ukážu svůj pokus, který jsem letos zkoušel vlastně poprvé, pěstovat okurky v zimě. Vyséval jsem v půlce ledna, 2 okurky jsem vysel a nechal jsem na každé okurce 1 plod. A dnes to sklidím a zlikviduju. V příštím roce možná zkusím vyset hned na podzim a budu pěstovat nějaké svačinky nebo nějaké okurečky menší. Tohle je klasická hadovka. Jde to, určitě to není problém. Okurky jsou zdravé, bez plísně, krásné listy, takže kdo by chtěl zkusit v zimě, samozřejmě se to nevyplatí, ale je to zábava. Tolik tedy k dnešní procházce naší pěstírničkou. Pokud by vás zajímalo třeba roubování melounů, okurek, můžeme udělat, ale video o roubování už jsem loni dělal, takže to si klidně můžete dohledat, ale melouny bychom mohli naroubovat třeba společně. A určitě, jak jsem slíbil, tak se budu letos zabývat pěstováním petuní, protože těm se opravdu loni dařilo a chci vám ukázat, jak jsem to dělal. A začneme hned rozmnožováním. O výběru odrůdy už jsem mluvil loni v tom videu o petuniích. Takže vybírejte vegetativní petunie, ty jsou mnohem odolnější, je s nimi méně práce a vydrží vám déle. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte like, můžete sdílet a velmi mě potěší komentář. Jste-li tu dnes poprvé, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Zachovejte mi přízeň a já se těším, že se společně dál budeme bavit zahradničením.